vzniklo, ale jak to udělat? Věděla, že to je, že budu vymazaná, vygumovaná, až se mi nebude nic dotýkat. To věděla, ale pořád to byla teorie v hlavě, kterou si tam vytvořila. Teda, nebo tam přišla a byla tam. No a to se taky unavilo, tak se už o tom nějak nepřemýšlelo, pak se zřejmě to dělo, protože už o tom tak člověk nepřemýšlel. A pak je zvláštní, že z úst jiného človíčka ta otázka byla položena. Že co vlastně, co ti ještě, Marcelko, chýba k poznaniu pravdy? A tam proletěla ta myšlenka, vymazat se, vygumovat, ty sama si stojíš v cestě, ale už tam nevznikla ta reakce, ta otázka, a jak si mám uhnout cestu. Bylo už to jedno. Tam nevznikla ta otázka. Když jsou otázky, tak se ptejte, nebudou otázky, nebudete se ptát. Nebojujte s tím, neodmítejte. Dobře, že se ptáte, dobře, že se neptáte. Co ještě?